Strana 19, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte písemně. Tak se pustíme do prvního příkladu 4856 děleno 5. Tak, rád bych zaškrtnul čtyřku, ale je menší než dělitel, takže musím vzít další řád 48 děleno 5. Nejbližší nižší nás ve 45, takže to je 9. 9 x 5 45 a kolik chybí do 48? 3. Pěkně pod jednotky tady. No a se píšeme další řád. 5 35 děleno 5, to je jasné, to je 7, 7 x 5, 35. Žádný zbytek, sepisují další. Číslo 6 děleno 5, to je 1, 1 x 5, 5. A kolik chybí do 6? 1, takže zbytek. Zbytek 1. A já bych si mohl udělat i. X, koušku správnosti 971 krát 5, kde pak mám pravítko, tady mám pravítko, potrhneme, tak 5 krát 1 rovná se 5, 5 x 7, 35, 5 napíšeme, 3 přičteme později, 5 x 9, 45 a 3, 48. Tak a teďka je tady nějaký zbytek, takže 4855 plus 1 rovná se 4856. Ano, souhlasí, takže tady to nebude ani řešení, ale podíváme se na něj až po tom, co vy vypočítáte ten další příklad. Tak, vypočítali jste a zkontrolovali jste si to zase nějakou zkouškou. Tak, dobře. Neskontrolovali. tadyhle mám nějaké malouvky k tomu, takže takhle to. Smažu, ano, 971, zbytek 1 a vám to vyšlo, 424, zbytek 1. Fajn. Další dva příklady na dělení, tak se do toho puste. Zase za chvíli ukážu řešení. Tak podíváme se, tak ten první příklad 8786 děleno třemi rovná se 2928 zbytek 2 a příklad 3205 děleno čtyřmi rovná se 801 zbytek 1. Tak tím jsme si Juj, procvičili písemné dělení a jdeme do písemného násobení. No a písemně to znamená, že to nemůžu nechat takhle. Musím si to napsat pod sebe. 816 krát. Nezapomenu na tu tečku. 24. A teďka pěkně pod desítky a pod jednotky. Tak, pomůcky. Rovné pravítko přiskočilo. A jdeme počítat. Kam ho dám? Sem ho dám. Jedeme. Ze spoda nahoru násobím 4 x 6, 24. 4 napíšu, dvojku přičtu později. 4 x 1, 4 a teďka přičítám. Plus 2 rovná se 6. 4 x 8 rovná se 32 píšu odzadu dvojka a trojku dám trošku dopředu. Tak, násobím desítkami, budu se pisovat pěkně pod desítky dvakrát. 6, 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu později, dvakrát 1 rovná se 2 a 1, 3, dvakrát 8 rovná se 16, takhle a malinko dopředu, pravítko, pojď sem zpátky, potrháváme, a teďka pěkně ty sloupečky. 4, sčítám ze spoda, 8, 5, 9, 1. Můj výsledek je 19 584. No a váš výsledek toho druhého příkladu, no chvíli počkáme, vy si to vypočítáte a potom se podíváme. Tak, řešení. Já to mám správně a vy jste příklad 497 x 56 vypočítali a výsledek je 27 832. Tak, pojďme pokračovat dál v písemném násobení, kdy ten druhý činitel je dvojciferný. Takže zase místo povídání vy už počítáte. A můžeme kontrolovat. Takže 378 x 43 rovná se 16 254 a 513 x 27 rovná se 13 851. Tak, a poslední stránka, kdo jste vydrželi až sem, tak za odměnu něco nejtěžšího. 274 x 321 násobení trojciferním činitelem. No, takže pěkně pod sebe 274 krát 321. Tak pravítko. Podtrhneme a násobíme. Jednou krát čtyři, čtyři. Jednou krát sedm, sedm. Jednou krát dvě, dvě, Tak to bylo lehký. Dvakrát. Takže teďka násobím desítkama. Dvakrát čtyři, osm. Dvakrát sedm, čtrnáct. Jedničku přičtu později. Dvakrát dvě, čtyři a jedna, pět. A teď násobím stovkami, budu sepisovat a začínat zapisovat tady pod stovky. 3 x 4, 12. Dvojku napíšu, jedničku přičtu později. 3 x 7, 21. A ta jednička 22. 22, dvojku přičtu později. 3 x 2, 6 a 2, 8. Tak potrhávám a jestli jsem nesepisoval pěkně do sloupečku, tak je to špatný, bude se mi to špatně počítat, ale já to mám ve sloupečcích, takže 0, 0, 4, pěkně držím, 8 plus 7, 15, 5 napíšu, jedničku přičtu, 3, 7, 9, nic nepřipočítávám, 7 a 8, 87 954 můj výsledek, no a tohle to zvládnete, to bacha na tu nulu. Tak a vy jste to zvládli, zkontrolujeme si výsledky, jo, dobře a vy příklad. 412 x 208 vám vyšlo 85 696. Tak kdo jste toto video vydrželi až sem dokonce a opravdu jste poctivě počítali, tak si myslím, že jste se opravdu posunuli v písemném dělení a písemném násobení.